Ten je povalený, tam nikdo tam naštěstí nebyl. To už by tady něco muselo být, nějaká sanita, kdyby tady bylo nějaký zranění. Tady mají trošku zvětví, tam další mokrý stále, že to nikoho naštěstí nezabilo. Strom to schodil. Jak se dávají dobře kolíky. No. Když jsem sem přijela, jsem ty kolíky nemohla zabondnout, jako jo. Co na to? Ty budu mít tak luxusně vypnutej stán. Nedej bože. Či umím, hele, 3 očima. Kenčina má víra s granulema light. K tomu má kaši, ne? čerstvou dešťovku, Brian to extra umíchal. No ty. Tak ukaž mi to, ještě jednou teda. Jdem sušit, jo. Já tady mám takovou speciální tyč, která nám zbyla, tak z toho uděláme sušák někde, tam asi z toho karavanu. Tady máš takové loužičky. Takové loužičky, no. Co, loužičky, hele, čum. Ale ono je to všechno mokrý. Hele, ono to kape. Tady fot mě, já to filmuju celou dobu. To nejde ani. No.